kamarádem Romanem zahrajeme Brawl Stars. Tak já samozřejmě hraju s Edgem, s kým jiným a můžeme začít. This is so lame. Docela si hned první zápas vyhrajeme. Hrajeme knockout. Tak jdeme na to. No má, musíš se snažit. I could do this if I wanted to. I love you all. Mám problém, že já jsem hrál jenom jednou v životě snad na telefonu Brawl Stars. Show me some energy. Pojď, Romane. Hezky. Kámo, Romane. Hezky ty. Kámo, zase. Já musím to zvládnout sám. Protože ten porazník není. Pojď. Kráso. Okej. Škoda. Ale stále nevadí. Ne, je to 1-1, takže teď musíme vyhrát. Jo. Já má to umírám. Ještě musíme dát Bravo Ball. Kámo. 1000 něco HP. Ach jo. Ale byl jsem nejlepší. Dobré. Dáme solo. Je tak klidně. Showdown. A dobře hraješ. Já si vezmu... Mr. Bat wants to play. Takže... Co si říkáš? Vyhrajeme to, ne? Doufám, že jo, kámo. Jo, tak to vyhrajeme. Kámo, pokud vyhrajeme aspoň jednou, tak potom už to